Dáme slovo našemu třetímu přednášejícímu, tím je pan inženýr Petr Schläger. Je to ředitel Centra pro efektivní dopravu, vystudoval ČVUT v Praze, fakultu elektrotechnickou, ale také působil jako náměstek ministra dopravy České republiky, náměstek generálního ředitele správy železnic a dopravních cest pro modernizaci dráhy, poradce předsedy vlády. Vedl přípravu koncepce vysokorychlostních tratí v České republice a zpracování publikace Centra pro efektivní dopravu rychlá železnice i v České republice nebo na dokumentárním filmu Švýcarská veřejná doprava. Takže prosím, pane inženýre, jestli vás tam máme, určitě ano, máte slovo. A dobrý večer, já moc děkuji za pozvání a že můžu promluvit na tomto webináři. Tak já jsem rád, že moji předřečníci tady řekli velmi podstatné, a to, že tedy stávající železniční síť v České republice, která je určitě daleka toho, aby se našla označit slovem moderní, zvládne přepravní výkon, který by byl realizován možná po kanálu Dunaj-Odra-Labe. A to zcela abstrahujíc od nějakých plánovaných investic, které prostě potřebujeme tak jako tak. Jinak tady na obrázku jenom je ukázka z obrázky z vlastně plavebního stupně Hilpoštejn v Bavorsku na kanálu Rýn-Mohan. Vidíme, že se vlastně jedná o překonávání velkých výškových rozdílů, tedy jsou to v podstatě sedmipodlažní budovy. Takže já se vždycky pousměju, když slyším lobbysty za vodní dopravu říkat o tom, jak voda je krásná, voda je život a tyto stavby nemají žádný dopad na krajinný ráz. Včera tady zaznělo, vy jste to dneska paní senátorko správně vypíchla, že vlastně dopravní výkon kanálu, který bude 30 milionů tun ročně, tak v podstatě je srovnatelný s například jednokolejnou tratí, která při intervalu vlaků 30 minut v každém směru, tedy 4 vlaků za hodinu, má ale výkon v podstatě dvojnásobný. Nemluvě o dvojkolejné trati, moderní, na které mohou vlaky jezdit po 6 minutách, samozřejmě i s tím, že tam bude nějaká osobní doprava. Takový režim dopravy jsme zde měli vlastně v dobách vrcholných výkonů na té železnici. A pak taková železnice už má v podstatě desetinásobný výkon přepravní oproti kanálu. A co je potřeba... Já poprosím jenom, jestli byste nám tam trošku se posunuli to na sdílení, že nevidíme, a už to vidíme, děkujem, už to funguje. Ano, výborně. Čeva, děkuji. Tak, takže co je potřeba říci, že tu železnici už máme, a nejenom tu jednokolejnou trať, ale řadu výkonných dvojkolejných tratí, to teda takzvaná pravobřežní trať, tedy z Děčína přes Ústí nad Labem, Mělník, Nymburk, Kolín, dále na Brno, to znamená právě směrem, řekněme, té větve Moravské, a nebo na Přerov, tedy té větve Oderské. Na této trati samozřejmě je nějaká osobní doprava, ale ty uvedené vlaky tam mohou projet, ale co je potřeba říci, že nad touto sítí, a to bez ohledu na otázku kanálu Dunaj-Odra-Labe, se plánuje vlastně udělat další vrstva, a to vysokorychlostních tratí, které vlastně převedou část dálkové dopravy z rychlíků, expresů na nové tratě, tedy bude na těch stávajících koridorech, zejména zmodernizovaných, ještě více kapacity a bude zcela bez pochyby, že ta kapacita pro nákladní dopravu bude dostatečná a ten kanál tím bude zcela, nebo význam toho kanálu bude to vlastně absolutně zbytečné. Tady možná tento obrázek už byl promítnut dříve nebo srovnatelný, tedy jenom ukázka toho, jaký územní zábor znamená
dvojkolejná vysokorychlostní trať, tady jenom podotknu, že tedy je to opravdu trať jako každá jiná. Také kolem toho je hodně mýtů, nevím, jestli živených i zastánci kanálu, nebo jakými lobby. A zaznělo včera velmi trefná poznámka právě to přepočtení té efektivity dopravní na tu zabranou půdu, že je to cirka pětkrát horší. Ještě tady zazněla věc a nejsem samozřejmě specializací hydrolog, čerpali jsme tedy údaje od jiných kolegů, ale o tom problému odpařování vody a zároveň vsakování vody. Takže pokud, a samozřejmě můžeme se bavit, jestli ta čísla jsou například 5 metrů krychlových za sekundu nebo méně nebo více, setkal jsem se i s dvojnásobnými odhady, tak při potřebě překonání těchto značných výškových rozdílů a se dostaneme k roční spotřebované energie například za rameno Odra Morava, které by tedy asi bylo realizováno dříve, na 107 GWh. A jenom pro srovnání, současná spotřeba železniční nákladní dopravy v České republice je 302 GWh. Takže vidíme, že vlastně na čistě jalové čerpání, na jakousi režii toho kanálu, aby tam vůbec bylo to dopravní médium, ta voda, vlastně spotřebujeme pro ten kanál cirka 3/4 energie, kterou spotřebují naše nákladní vlaky, ale už přepravu toho nákladu vlastního. A můj předřečník pan Žinil Dohnal zmínil vlastně studii, kterou si objednali Piráti. Prozradím, že jsme vlastně byli jejím zpracovatelem. Velmi nás to potěšilo, že Piráti měli zájem o to vyčíslit vlastně škody, nebo můžeme říct ztráty, nebo ušlé příležitosti, které kanál a jeho územní ochrana působí, protože v té době to zdaleka nebylo tak trendy a nepatřilo to k bontonu, tedy kanál Dunaj-Odra-Labe zpochybňovat. Dneska se naštěstí díky akcem jako tato to povědomí již zlepšuje a troufám si říct, že neznám dopravního odborníka, který by kanál Dunaj-Odra-Labe podporoval. Takže v té studii byly vyčísleny jednak plochy půdy, které by mohly být například využity jako smíšené plochy pro bydlení a pak také prodražení staveb, které se dnes plánují, připravují, projektují a které vlastně musí počítat s tím, že už tam ten kanál jakoby stojí a musí ho tam například přemosťovat nebo musí jejich trasa uhnout a jít někde tunelem a podobně. Plus jsme tam zahrnuli teda vyvolané investice na stávající dopravní síti, ale jenom tedy na té opravdu páteřní, to znamená dálnice, silnice a plánované vysokorychlostní tratě. Takže nejdříve k té půdě, tuto studii jsme teda na základě zadání řešili jenom pro dunajskou a oderskou větev, protože na tu talapská snad opravdu v brzké době nehrozí, nebo vůbec nehrozí. A když ty zápory přepočteme, tak ta půda podle současných jednotkových cen má hodnotu necelých 7 miliard korun. A poté jsme se zaměřili na města, na dunajsko-oderské větvi od hranic až s Polskem až dolů na jih. A tam tedy ve městech tato cena půdy je přes miliardu. A pak jsme udělali jakousi modelování toho, pokud by se tato půda transformovala na plochy určené pro bydlení. Samozřejmě já jsem vnitřně velmi zelený člověk a nechci, aby se zbytečně nezastavěná půda zastavovala. Na druhou stranu urbanisticky si myslím, že je lepší, aby rostla přirozeně města nějak souvisle, kontinuálně ve stávajících katastrech, než aby vznikaly úplně satelity dopravně špatně obsluhované. Takže pokud by tedy se 25% plochy
která je dneska blokovaná územní rezervou v katastrech těchto měst, transformovalo na plochu pro bydlení a pro stavbu obytných staveb, tak by se zvýšila hodnota té dotkudy na 4,8 miliardy. Samozřejmě dá se pak trojčlenko jednoduše dopočítat, kolik by to bylo při vyšším stupni, ale přijde mi, že těch 25% je celkem konzervativní. A nyní tedy tady jsou ukázány ty střety s těmi páteřními stavbami, jak jsem o tom mluvil, tedy s vysokoriskostními tratěmi, s plánovanými dálnicemi a s železniční sítí. Takže jen na dunajské větvi je to přes 3 miliardy korun. A na oderské větvi jsme to zpracovali samozřejmě pro všechny ty varianty, které byly obsaženy ve studii. Je to tedy od 4 do 7 miliard korun. V podstatě veškerá projektová příprava těchto dopravních staveb tedy dneska musí probíhat tak, že respektuje existenci toho kanálu. Tento problém mimochodem souvisí i s takzvanými zvedacími mosty. Kauza Kolínského zvedacího mostu je známá, bohužel od té doby pokračuje takzvaný program vlastně zvyšování podjezdné výšky pod mosty. V řadě případů to tedy bude znamenat nejenom ten vlastní výdaj na tu investiční akci, ale také znamená, dochází ke zvyšování nivelety traťové koleje, to znamená zvyšování převýšení pro ty vlaky, nárůst vlastně spotřeby energie pro železniční dopravu a je to tedy pro vlastně fiktivní biznis toho, že by po těch vodních cestách někdy měli plout lodě nákladní s třemi vrstvami kontejnerů, nebo tedy, myslím, že minulý víkend otvíraný most na Vltavě, tedy kde se spíš předpokládá rekreační doprava. Určitě si tedy myslím, že investice do památek, do cykloinfrastruktury, do kultury, tedy podpoří turistický ruch více než zvedací mosty kvůli lodní dopravě. A to je z mé prezentace všechno. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji za přednesenou tedy prezentaci, která ještě z dalších pohledů hovoří o tom, že to, co bylo zahrnuto do studie, ideové studie, tak zdaleka neodpovídá těm nákladům, které nás skutečně čekají a jednak to bylo, myslím, velice pěkně, jak v té předcházející přednášce, tak v té třetí přednášce jasně tedy dokázáno, že hodnoty, které jsou uváděny, neodpovídají realitě a že je třeba se nad tím zamyslet. Ale já jsem dostala 3 otázky a využiju ten čas, že bych na ně ráda odpověděla. Oni s tím trošku souvisí. Ta první otázka je, podle ministra Havlíčka chce vláda zodpovědně rozhodnout, co s kanálem dál na základě vyhodnocení vlivu na životní prostředí, včetně Natura 2000. Je to špatně? Vyhodnocení Natura 2000 určitě není špatně, ale jestliže v tuhle chvíli máme studii, která byla zpracovaná proto, abychom se rozhodli, jestli ano nebo ne a pokračovat dále, a máme takovéto zásadní, vážné argumenty, že to nemá ani ekologický, ani ekonomický přínos a socioekonomické přínosy jsou spočítány na základě údajů, které nejsou zcela věrohodné, pak si myslím, že dělat Naturu a vynakládat další peníze je opravdu nerozumné. To je můj názor. Takže spíš se pojďme bavit o tom, zda vůbec pokračovat v dalším hodnocení a vynakládat peníze, když jsme slyšeli argumenty, které se zazněly a velmi konkrétní čísla. Pak tu mám další otázku, která zní.
Není stupeň studie pouze ideový návrh? Domnívám se, že další stupně by měly řešit vytýkané otázky a obsahovat podrobnější řešení a realizaci. Já jsem vlastně odpověděla už na tu první otázku. Víte, ono průplav od Radunaj Labe, když se podíváte na tu mapu té Evropy, tak se vám v první chvíli zdá, že to je velmi logické, to propojení, které by tam mělo nastat. Ale už i v historii, ať už dlouhé historii, nebo té nedávné historii, bylo zpracováno množství studií, které nakonec všechny dopadly tak, že ne, opravdu to není výhodné. Dříve se více hodnotily ty ekonomické dopady, dříve byla i ta lodní doprava významnější než je dnes, protože se převážely materiály, které dneska už nepřevážíme, zejména ty stavební hmoty, převážely se rudy, převáželo se uhlí. A dneska spíše se soustředíme na ty otázky toho vlivu na prostředí, ve kterém žijeme a těch škod, které mohou vzniknout. Ale ani dnes, podle toho, co jsme slyšeli, a nakonec podle argumentů, které najdete všechny v té studii ideové, je jasné, že to pro ten průplav nevypadá dobře a že bychom na tom pravděpodobně opět prodělali. Velmi pravděpodobně. A teď tedy je tu poslední otázka. Paní senátorko, co byste doporučovala, aby došlo k objektivnímu vyhodnocení celého kanálu? Přece nejde jen tak škrtnout vše bez kvalitního přehodnocení. Podívejte, já to řeknu takto. Jestliže je tady vůle řešit investice skutečně moudře v zájmu občanů této země, pak všechny ty otázky, které tady byly, ať už čísly, nebo jinými argumenty předneseny, by měly být zváženy a my jsme navrhovali zahraniční oponenturu celé té studie. Bohužel se tak nestalo. Došlo jen k nějakým drobným opravám, které tam byly zjevné v přepočtech, násobení, dělení, ale nic jiného se nestalo a vláda nadále tlačí. Pokud nebude vůle nakládat s prostředky, veřejnými prostředky, skutečně rozumně a v zájmu prospěchu naší země, pak s tím nic neuděláme. Jestliže tato vláda říká, dejte to do těch podkladů územních plánů, které budou, opět tu budeme mít území, které bude minimálně blokované, a jestliže se zahájí další příprava Kožle, Ostrava, s tím, že to přece nejsou naše peníze, to jsou evropské peníze, bude to projekt TNT, tak to ale znamená, že v tuhle chvíli se dostaneme do salámové metody. A jestliže uděláme kousek Kožle Ostrava, který podle mého názoru nemůže být efektivně, tak pak jsou to vyhozené peníze. Takové projekty v rámci Evropské unie známe. Není to bohužel situace, která by nebyla známa, ale přesto nás právě tyhle projekty, které nevyšly, přesto ty by nás měly varovat. Takže můj názor je jednak oponentura a jednak vůle skutečně nikoli pod vlivem určitých zájmů, a já to řeknu, lobistických tlaků prosazovat, ale vůle v zájmu budoucnosti naší země všechny argumenty, které jsou řádně vyhodnotit. A zatím, podle těch argumentů, které padly, to pro ten průplav podle mě opravdu nevypadá. Máme tady ještě přihlášku pana inženýra Šlegra. Prosím, ještě máme pár minutek, dáme mu slovo. Prosím. Paní senátorko, vy jste řekla také krásné rezime, tak nechci to teď narušovat, ale k těm evropským penězům, my si vám můžu na vás navázat. Pro boha, evropské peníze dostáváme my jako Česká republika. To znamená, pokud je utratíme neefektivně, tak to znamená zase ušlou příležitost, že jsme za ně mohli postavit jinou infrastrukturu nebo minimálně udělat jiné studie nebo jiné projekty. K té nekoncepčnosti ministerstva dopravy, kterou já dlouhodobě kritizuji, tak jenom, když teď ještě rychle nasdílím tu mapu těch vysokorychlostních tratí, tak je prostě špatně například to, že tady se tedy desítky let chrání tento nesmyslný dopravně i hospodářský nesmyslný kanál a je to pár týdnů či jednotek měsíců, kdy ministerstvo dopravy zrušilo územní ochranu nebo začalo podnikat kroky ke zrušení územní ochrany v zásadách územního rozvoje dvou krajů Středočeského a Plzeňského.
rezervy pro trať Praha, Beroun, Plzeň. Myslím, že Plzeňský kraj je velmi rozumný a tu rezervu si tam ponechá. Takže tedy s odůvodněním, že teď jim to v aktuálně v jedné studii nevyšlo, takže Dunaj Odra Labe, který je velmi pochybný, se nadále chrání, protože co by kdyby, přece jednou to možná bude potřeba, tak tady infrastruktura, která nás má napojit na západní Evropu, kde tedy na železnici opět, nebo pardon, stále máme železnou oponu, tak vlastně tahle územní ochrana se ruší a to je tady opravdu ukázka úplně převrácených priorit. A asi poslední bod, co chci zdůraznit, bylo řečeno, nákladní dopravě ten kanál nijak nepomůže, ale výhoda jakékoliv železnice, veřejné dopravě, to, že to právě pomáhá například pro mobilitu pracovní síly, to znamená pro cesty do práce. Lidé nemusí postávat v kolonách autem nebo nemusí jezdit po nedůstojných rozbitých silnicích či zastaralých lokálkách. Takže opravdu jakákoliv investice do veřejné dopravy nebo minimálně do osobní dopravy má daleko, daleko lepší prostě multiplikativní ekonomické efekty. Děkuji moc za možnost tohoto doplnění. Tak já ještě jednou děkuji a na závěr bych ráda řekla, že určitě nemohlo zaznít všechno, co se týká problematiky Dunaj-Odra-Labe, ale v publikaci Arnika Křižovatka tří moří nebo trojnásobná katastrofa, tak tahle publikace je na webových stránkách Arniky a můžete si to v klidu všechno prolistovat, prohlédnout a zvážit. A samozřejmě dnešní online konference bude v trošku zkrácené sestřižené formě také dostupná na stránkách Arniky. Já vám moc děkuji za vaši pozornost i otázky, všem přednášejícím i těm, kteří nám pomáhali a samozřejmě Arnice, která tuhle konferenci a setkání připravila. Věřím, že se vše v dobré obrátí. Nashledanou.